Hebou, jste trenér Sálemku, prosím tě, my jsme měli zápas poměrně ve svých rukách, bylo to 3-0 a na konci jsme se tady klepali o to, aby jsme vyhráli. Každopádně vítězství cený, to určitě. No tak základy jsou 3 body. Tak. Zítra si někdo přečte noviny nebo podívá se na internet a uvidí tam 3-2, tak se někdo neptá, jestli jsme se klepali nebo ne, nebo jestli měl trenér infarkt nebo... Prostě to k tomu fotbalu patří, no, tak prostě my to nemůžeme mít nikdy jednoduchý, prostě to vždycky nějakým způsobem zkomplikujeme, jasně vyhraný utkání, penaltu nedají jiný fréři než Sergi, bohužel se mu to nepovedlo, no, samozřejmě takový ten zákon spálnosti nás to potrestalo dvouma penaltama na druhé straně, no, ale tak já jsem spokojený s tím, že jsme dneska získali 3 body, protože se to cení a myslím si, že jsme zase trošku ve hře. Co znamenají tyhle 3 body pro nás v tabulce? No, tak znamenají to, že minimálně s náma ostatní musí počítat, že určitě nejsme odepsaný. No, jsme ve hře, tam o ten ten, no, podle mě se budeme prát až do konce, když budeme pokračovat dál té série, budeme bodovat třeba ještě někde venku a zjíbujeme získávat doma, tak si myslím, že by to nějakým způsobem mohlo být. No. Máme před sebou dalekou cestu, těch kol je ještě moc a kam každý utkání je jiný. No. Minulý týden nám to vyšlo, když jsme kopli, tam to spadlo. Dneska třeba ten nějakým způsobem ta úspěšnost taková jakoby nebyla, ale stejně spokojenost, tak 3 góly, bylo pár dobrých akcí z obou stran, myslím si, že docela jako dobrý. Já jsem spokojený, protože máme 3 body a jsme ve hře. Thank you, moc děkujeme, gratulujeme. Jo, tak.